Čau lidi, jsme tady na Running Sushi. Jsem si tu vybral pochutinu. Pochutina. Ty jsi vybral? Jo. A máš ty krevety taky, jo? Jak se A jo. Jo. Co jsou kimči? Máš něco pití, Martin? Jo. No, tak si řekni co. Sprite si to. Sprite. Nebo si stačí to kokosový mlíko, když tak tady. Jo, jenom Sprite, jo. Jo, díky. Dobrý. Počkej. Tohle bylo dobrý nebo nebylo? Tebe nějaký puding, ne? No. Kokosový toníčko chci a krevety. Okay. Dobrý. Velmi. No. To bylo to. Děkujem. Co? Pitný. Jo. Jo. Já jedu na sushi. Mýka, kokos. Moje. Co je tohle? Netuším. Nestíháš. Aha. Dnes krevety. Už máš rád krevety. Jo. Tak si pachám. Kde jsou, počkej. Zatím nikde. Ne, nevidím. Už jsem takhle. Tak tam něco možná jde, ne? Co? Krevec. Jak se to otevírá? Tohle. Nahoru. Tady je to krevec. Aha. A tady u tebe. Už se to nemůžu otevřít. Jo, aha, jo, tady to mám. No tak jsem slepej, no. Já si naleju Sprite. Sprite. No, krevety. Další krevetky. Dneska se přežiju krevetama. Se chci... Je spojený. Musíš ho takhle. Stáne dolů. Jo, ona tam je taková tyčka. Právě. Ty A takhle napíchnule. já to nestáhnu. Aha, je. To je blbě. To je hodně blbě. Drží tam dost jako. Ale, koukej. Pak to napíchnu, napíchneš a jedeš. Dneska se přežeru šíleně. Byl ten ogrilovaný. Krásný sushi. Ten ogrilovaný. Kousíček, co to byl? No. Tak to dávej tady vedle, jo? Na kupičku. Jo.
Když jsme tu v Budějcích, jo. Tak. Mají to tu fakt dobrý. Výborný. Jsme tu po druhý. Tak je to jde s lůkama. A jo, dobrý. Našel jsem další pochutinu. Další dobrůdku. Tak 3hodinový video. Můžu si dát? Tak si to vem a se zmrý. Jo? No. Dobrá. To je. Jo? Tak jo. Tak, teď vyzkouším chobotničku. Hele, chobotnice. Půjka. Tak jakou mají chobotničku s vámi? Co to je? To nevím. Hoši, co to? Je to celkem divný. Celkem divný. Hodně. A jako špatný to není. Počkej. A to musím vzít. Ne, to jede jako blázen. Mám nápad, Haláse. Pane bože. Ale ono to plně lítá. Takhle. Tak. Já to asi radši dělat nebudu. To je dobrota. Jsme si nepopsali dobrou chuť? Dobrou chuť. Dobrou chuť lidi, jestli něco jíte. Tak. Trošku pálí ty krevety? Nechce? Mě ani ne. Ne? Mě vlastně vůbec. Ale jak to jezdí? No. Bude gumový. Je to dobrý? Chceš to? Ne. Ne? Ne. Já ti to vezmu. To je šílená bašta. No. Pochu, jdeme na krevety. Mňam. A já mám rád toto sushi. Bobičko. Dobrý.
Teďko, No, bez pití bych asi tady umřel. to asi. Jsme si možná měli vzít s sebou. A tak aspoň si tady můžeme něco koupit. Zákusek. Co to je? Meloun. Ochu, vrátil jsem se zpátky k melounku. Ze zahrádky. Ze zahrádky. Ne. Přesně tak. Sakra. Ty. Tak. Vezme. No, pěkně. No. Normál sushi. No. Pardon. Kokopian. Krevetky. Klevety. Hm? Kokopian. Mňam. Chceš ještě krevety? Ne? Teď ne. Ale zatím mě tohle stačí, jo. OK. Ejda. Ale. Se zapuckali. Teďko, co se toho nesmí mít hnedka až moc, víš co, abych to vůbec snědl. Hlavně sushi. Jo, ale třeba když se chci napít, tak mi trochu pomůže meloun, víš co, je tam... Máš Sprite? Jo, já vím, ale... Jo. Melounu je voda, takže taková vodička zadarmo. Pudinčík tady. Co? Puding. Jo, ten byl dobrý puding. To. Děkujem. Mají si Monsters figurka pro štěstí. On šel na takovou koukačku, jak jde pro ty čkázy. Sprite. Se takhle hraje, ne? Jako jestli možná trochu odpočinu, takže se dál pojedu bomby. Já. OK. OK. Že Aha. to prázdný. Jsi někdo spletl asi. A tam je taky. Tak to je tu někdo se poprvé. Ne, no dobrý, tam něco je. Ale máme vodu zadarmo. Ne. Co? Ale jako na runningu, jo. Já to kokosový mlíko taky ochutnám. Už jsi měl? Měl. Minule? Já už nevím, jak chutná. Ještě jde. Připravit pozor. Start. Joj. Přistáváme. Lidi, krásný mlíčko. To je strašně dobrý, ale. No.
to kokosové mlíko je dobrý. Je, no, já vím. Hodně dobrý. Co tohle za kouli, hele? Nějaký obří, jo. Ale myslím si, že to asi úplně bombastik, fantastik, nebo... No, těžko říct. Ale čipsík bílej. Jo, to jsem viděl, no. Nevím, co to má být. Já jsem taky ochutnal bílej čipsík. Krevety, chceš krevety? Asi rahala. Tohle dojím, jo, asi končím a jdem domů. Pane bože. Pomoc. Puding. Ty chceš puding? Dobře. Dneska sežru všechny krevety, co tu mají. Co? Dneska sežru všechny krevety, co tu mají. Teďko? No. Ty černý olivy vypadají docela nechutně, nebo co to jako má být? Jsou olivy, no. Jsou dobrý. Mně nechutnají. Vůbec. Fuj, ne. Mňam, mňam. Co to tam je? Nahoře. Z toho budou ty nějaké nasušitá mořská, víš co? Řasa? No? Asi ne. Jo, to jsou řasy, kámo. To je tmavá. To jsou žlutý nějaký. Jo, aha. Jo, takhle, tamto. Jo, takhle nevím. Ale byla tam i ta řasa, přece na tom. Oh. Ale možná ten puding ochutnám taky. Víš? Tačko. No. Asi. Je. Výborný. Puding. Puding. Si vezmu puding asi. Ten aspoň, puding aspoň tak nějak nezasytí nějak jako přímo hodně. Je to malý, když si to pití dál, ne? Co? To mlíko, když si od sebe dál. Dál? Máš místo. Ale je dobrý, že? Hodně dobrý. Lidi sem do Budějic, přijeďte, to je bomba! Ne fakt, ale je to dobrý, jak blázen. Super. Jako doporučuji vám jet sem, jo, jako je to tu fakt dobrý. Říká to i tenhle, Mr. Bombastic, bomba fantastic. Tak, co bude další na řadě? Nevím ještě. Určitě krevety. Ty jo, už jsem překrevetovaný. No, protože to se žere Počkej, tady jsou nějaký mega velký krevety, ukažu. No, ty jsou obalený. Tak proto. Těstičku. Ochutnej ty kouličky. To jsou normální koule z brambor. Dělej, To je o ničem. Nějaká zelenina. Dělej. Dělej. Houby. Dáš si houby? Houbina, Brokolice. Tak to ne. Dáš? Děkuji, nechci. Já už to... Kámo, No. dělej, vem ho. Houby dobrý. Další puding. To už je třetí. To už je třetí. No. A já si dám taky člověk, co ho jedím. Já vám říkám, je to dobrý, já si dám možná i čtvrtý. Já jsem na ní taky dostal chuť, člověč.
tady něco, to mě zajímalo, tohle, taky bude. Další řasy. Puding. To je nějaká dobrota. Máme oba pudinky. Oni to neviděli, počkej, tu dobrotu. Jsi to ukazoval takhle. To bylo vidět. Nebylo. Taková nedobrůdka, ale je. No. A možná bylo, nevím. Já jsem to neviděl. Počko. Tak už to tam jednou jelo, no. Jsem to Vidím viděl. dobře, nebo to je jako s banánem, sakra. Jo, to je divný, co? To bude hnusný. A jako ještě Jo. tam je nějaká jahodová poleva, ale jako s rejží, to je asi divný. Někomu to asi může chutnat. Budu si hlídat pudinky. Ne. Teďko koukej. Tohle je prej hnusnej knedlíček. Ten zavřený. Nějaký Pokémon. Teďko? Ona říkala, to je prej nějaký hnusnej knedlíček plný čokolády. No. Puding. Další puding. Další puding. Já jsem na tom závislý na pudinku. To víte, puding je puding. No. Hlavně krevety. Já vím. A já jsem teď jako toho jídla přejedený, víš co? Třeba něco jako takového slabšího, co tě tak nezasytí. Víš? Puding taky zasytí. Jako jo, ale ne tak hodně jako třeba krevety nebo sushi. A Co? Pardon. Malinko jsem vykyp. No tak decentně. Sorry, nejsem vtipný. Dám si dát čtvrtý puding. Ježišmarja. Je krása. Abych si nedal za chvíli pátej. Aha, to není puding. Ty nepiješ? Ty nepiješ mléko? No to je nějaký tmavý puding. To je nějaký hovínko, kámo. A to není lžička k tomu. Co to je? To je hovínko. Má nějaký kakaový. Drhá. Co je? Se na mě koukal ten kluk zezadu. Oni nám to berou, to jídlo. Berou. Jo. To nemáme rádi. Protože my jsme kamarádi. Dělej, dej si ličit. Fuj, ne. Jo. Hele, pátý puding. Asi radši ušla, hele. A možná se taky ještě dáme jeden potom. On měl vzít, ne? Ještě si vezmu krevety, až to vidím. Puding to jezdí furt, ale to je v pohodě. Krevety. To už mám dneska nevím, kolikátý Mlíko krevety. vypitý. Navypil jsem mlíko. A je to mlíko docela zasytí. Taky no. Mám kníra. Hele, králičí bobky. Oni nám tam užírají pudinky. Ne. Jo. To jsou zlí. Ne. Jo.
Taško, pudink pro tebe. Už jede. Už jede. Už se připravuju. Připravit. Pozor. Stavit. My tu jíme jenom pudinky. Já už suši nedám, kámo. Jako možná tak za půl hodiny. Počko, ochutnej to liči, dej si to liči. To už jsem měl. Nechci. Ale Ano. to jsou zvuky. Kámo, všichni jdou na running sushi, aby mě viděli. Se mě asi nezná skoro nikdo, ale tak to je jedno. Znám mě asi 7 000 lidí, ale to je málo, ne, dělám si srandu. Ale jedno moje video vidělo 7 000, to je pravda. To je pravda, že Takže jo? tě znají. No jako jo, ale odběratelů mám málo, prosím dejte odběr. Aspoň ten jeden, já vím, že žebrám, ale víte co, já bych chtěl dát aspoň tu 100 zatím. Musíš nějakou soutěž, ale. No asi jo, hele. Nebo nějaký challenge. Nějaká soutěž o něco? Že pak někdo z nich vyhraje něco. PlayStation. Ne, zase jako nechci, víš co, fyzika, bychom se kopírovali úplně všichni. Za chvíli. To je trapný, musíme nějaký challenge. Úplně parkourový, víš co? A nebo uděláme Worms turnaje. A nebo Clash Royale turnaj. Já versus Tačka. Strejda versus já. Kocour versus já. A nevím, ještě někdo třeba. Stampy, který už asi ani nenatáčí. Ale Versus já. ta tráva tady natrhaná. Tráva. Tráva. Zelená tráva tady. No nechcem. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje veřejná. mléčko. Tačko, nepřáněj to s tím mlíkem. Jsou to přemlíkovaný. Tačko, kohy, dej si to. Ale ten puding? Jo, to je ten puding. Ten puding, ukaž. Testujem. To podle mě bude nějaký kakaový puding. No, co taky myslím. Bílé je stejně nejlepší. Je dobrý? Na karamel. Aha, můžu. To je divný. Bílé je lepší, já stejně nemám rád karamel, takže. Jako mám tady jediný rád krevety a sushi. A bílý puding. Kamek. Takovej stinky, úplně wiggle. Puding. No. Dneska bych mohl udělat možná reakci. Nebo uděláme Worms video možná. Možná Wormíky uděláme, hoši. A nebo ještě nějaký Clash Royale, no. Pojďme. A jestli vás bavilo... jestli vás bavilo Brawl Stars, tak sorry, já už ho moc natáčet nebudu.
přestalo mě to prostě bavit, nevím proč. Snad ne. Jo. Byl smutný. Bohužel. Ale pár videí možná ještě můžu udělat někdy. Tak samozřejmě pár videí Bravka ještě bude, jo, to neříkám. Ale budou míň, no. Co jsem měla jenom 3, ale... Bude třeba, já nevím, no. Málo kdy budou. Víc bude Kleško. A i Kleško je dobrý, víte co, je to podobný, takový malinko. Já už jsem fakt plný docela, ty. Já nevím, tak pojedeme domů. Ne, něco ještě sníme, musíme. Něco utratit 1000, kámo, a tady sníste jenom pár pudinků. Dokud to nesníš, nepůjdeš od stolu. Tohle? No ale co tam všechno jde? What the heck? Hahaha. Aha, mám si dát ty olivy? Jo, dej se. Lidi, napište do komentářů, kdo nemáte rádi olivy. Tu dojídám 4. puding. Ale mají tu dobrý, hele. Kámo, co když to jsou nějaký japonský pudinky, kámo? Nebo nějaký, víš co? Můžou být japonský nějaký. Že by? Jestli to jsou japonský pudinky, tak to je mají fakt dobrý, hele. No, tak. Si chvíli odpočinu zase. Jo. Já si dám možná ještě melo. Ne. Melounek. Jsem měl poprvé tady asi 5 melounů. Ne, to jsem jich měl víc, kámo. To jsem jich měl 7. Pane bože. A s kurčičkou, nebo co to je? To je No. avokádo. Avokádo z Fort Mexico. Melon, elun, melon. Už jede. Elun, melon. To se pomalu zabalilo, nevím teda. jak to Ale ještě. krásný melon. Krásný. Nádhera. Ty už bys to zabalil? Takže lidi, končíme tady. Máme dost. Máme dost. Ne, tohle to dojím a už půjdeme. Ne, fakt už jsme to snědli mega moc. To nám fakt stačilo, takže čau.